prvním čtení jsme četli z knihy Zjevení o hoře Zion v Jeruzalémě. Jeruzalém znamená nové město, což je také svatá hora. Také v tom prvním čtení jsou zmíněni ti, kteří mají napsané jméno Boží na jejich čele. Nemají nic jiného na mysli než Boha. A oni zpívají novou píseň před trůnem. Co je tou písní? Tato nová píseň je písní lásky. Písní lásky, to je jejich písní, kterou zpívají. Láska je píseň, kterou zpívají Bohu. Pouze 144 tisíc je schopných se učit tuto píseň. A ti milují Boha více než sami sebe, více než cokoliv jiného. Naučili se a zvolili si milovat Boha celým svým srdcem, celou myslí, celou silou. Naučili se zpívat tuto píseň zde na zemi. Každého dne zpívají tuto píseň. Jak jste šťastní, když se naučíte tuto píseň, budete ji zpívat na věky. Naučte se milovat ho nyní a budete ho milovat na věky. Buďte plný radosti, požehnaní, šťastní. Těchto 144 tisíc bylo vykoupeno ze země. Je to jako ve starém Izraeli. Prvorozený syn je vykoupený pro Boha. Je zasvěcený Bohu. Kdykoliv přinesou první ovoce z pole, první úrodu nebo první narozené jehni, přinesou to Bohu jako zvíře, oběť bez chyby. Tak těchto 144 tisíc je vykoupených pro Boha. To jsou ti, kteří prošli utrpením, jsou testováni a ukázali se, že jsou hodní Boha. V jejich ústech není nalezena žádná lež, jsou bezchybní. Je to díky lásce k Bohu, kterou mají, která je očišťuje od jejich hříchů. Modlíme se v modlitbě dvou srdcí lásky. Očisti mě ohněm své lásky. Tato láska hoří a v nás a spálí vše, co je proti Boží svatosti v nás. Jsme povoláni být lidmi, kteří vidí Boží tvář. Kdo vystoupí na svatou horu? Kdo může být na jeho svatém místě? Ten, kdo má čisté srdce, očistěte své srdce od
zbytečných věcí, marných věcí. Zasaďte v svém srdci strom lásky, kterým je Bůh samotný, Ježíš Kristus, jeho kříž. Toto je strom života. Zasaďte ho ve středu vašeho života, ve středu vaší duše, ve středu vašich myšlenek. A budete jíst z plodů tohoto stromu a mít věčný život. Milujte ho a tak ho zasaďte ve středu vašeho srdce, strom života Ježíše Krista a jeho kříž. A tímto způsobem se naučíme milovat ho a zpívat novou píseň lásky, která je písní na věky v nebi a také zde na zemi, kde jeho vláda byla ustanovena. Jak jste šťastní dnes, že můžete milovat Boha, učit se ho milovat celým vaším srdcem, celými vašimi myšlenkami, celou vaší silou. Jak jste šťastní. A modlíme se, aby velmi brzy toto štěstí náleželo všem duším, všem srdcím. Toto štěstí my si již užíváme, protože my vlastníme Boha, zakoušíme jeho lásku a proto se modlíme, přijď Pane Ježíši, přijď Maranata, přijď ve slávě. Proto se nadšením dejme se zcela Bohu pro toto jediné řešení a on šťastně a okamžitě ustanoví království své lásky. Přijď, Pane Ježíši, Maranatán.